Čárec lidi, moje jméno je Jinjin, vítám vás u další Doty, dneska hrajeme Diary a já hraju Silencera a chtěj po mně, abych kupoval Vardy, vole, děláte si ze mě prdel. Já jsem kurva Silencer. Kdo tady pokoupil, vole, co? No, koupím jednu Vardu, no. A srat. Jak je na tom ten Ricky? Undying, you want that word? Undying, you want that word? Tak. Dáme mu ji, aby nedržkoval. No, nemám žádný healing, no co nadělám, kurve. A ještě do toho, tadyhle se mnou jde pan admirál Kunka, Muhammad Ali. Beater, vole, já nevím, co to je za člověka, každopádně jako bude chtít asi lát hitovat, farmit, no do píči, já taky. Takže, co tady tomu šéfíkovi řekneme? Nasrat. To dávám movement slow, jo. Tak vážně, jo. Se mi úplně nezdá, že to vyčekuje, šéfe. Aha. Zmrdi. Hey, Gondor is here too. I will die. No. Ne. Mě hitne, že jo, čurák. Mimo skurveným jedem. Má botu nebo co, ty vole? Píča jedna, vole. Water Ranch. To je ale píčus, ty vole, jak mě mohl takhle hitnout, viděli jste to, jak to bylo minimálně 200 jardů, jako ty vole. Abych se z toho posral. Blbej fight, Vorun, hodně blbej fight. Ty vole, čuráci. Denaj. Aha. Tady se někdo nechal pěkně nahitovat ti. No, to bychom měli do startu, asi bych tak řekl, tyjo. Tady ty srance. Fajn. Jo, tady tu píču, vole, na offline. To jsem velice rád. Jsem skoro spokojený, vole. Co? Tohle to by tě mohlo chutnat, ty zmrdé, vole. Já ti dám. A ještě Gondar, ty vole, tady na nás. Ty píčo, já nemám damage. Mě damage ni bléď, vole. Pojďte za mnou, creepečci. Zmrdečci. Á, píča, vole. Díky. Mě chujaně paně máju, vole. Ué. To jsem úplně neměl. Co jsi říkal? Vůbec jsem tě nerozuměl, Muhammade, vole. Muhammade Ali. Díky. Lázdy ty mi dělají dobře na péro, vole, jestli ti to ještě neřekli. Ty nepotřebuješ farmu, já potřebuju farmu, to by stačí loď. Aha. Díky. Jo, takhle, vole, čuráka na mě, vole. A už jsem se nestihl koupit. A toho nezabiješ, you will die, go back. To je taková píča, ty vole. Ten Gondar, fakt mě sere. No a keď si ty sentriny nechá, jako pro mě za mě, tyjo. Hajzl, ale. To není dobrý, dvě smrti, ty vole, na start. Aha, on je neviditelný čurák, ty vole. Jak mě chtěj, ty vole. Děláš si ze mě... Kurva. Vážně. Tak tohle ne, ty vole, 0-3 lidi ve třetí minutě.
tohle si otočím ještě a budu dobrý. Kurva. Bych se rozdivil. Ten Bounty Hunter mě fakt mrdá, jako to je prostě pain in the ass, vole, na mých 600 životů. To je špatný. A do toho ten Phoenix, ten ubírá jako prase ze startu. Good job, guys. No nic, tak se budu držet vzadu, no. Nedá se svítit. Top is total missing. Takže výtečně, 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 vole. Ty jsou zase tady, hele. Čuráci, vole. Ten má jaký... Jako gangujou parádně, to musím jako říct klobouk dolů, ty vole. Jako určitě. A už by s tím mohli kurva přestat, jako. Neříkám nic. Teďka jako já jsem tady zbytečně vystrašený. Ten má ty píčo, ten se má, ty tranquilky, všechno, vole. Všechno máme. Co ten Gondar? Kde pak je píča, vole? Neviditelná. Nevidím ho. Žluťásek to je, Střelili bychom Vardu. Tečně. Fajn. Dobrý, aspoň takhle, ty vole, to mi dá nějaký život. Jdem do něj, vole, do zmrda. Čurák jeden, vole. To je takovej zmrt. Ještě jak jsem nahitovaný, ty vole, od toho Phoenixa, tak vůbec neubírám. Potřebujem vážně, vážně, vážně Vardu. Jo, dobrý. Ale už mu tady skončila. Zmrdovi. Čuráku jeden, vole. Tak, a je po něm, vole, po zmrdovi. Dobře mu tak, hajzlovi. Mu patří. Čurák jeden, vole. Já se omlouvám, že jsem řekl asi tisíckrát čurák, ale opravdu mě někdo nasere, když nás takhle kydlej ze startu, ty vole. To je prostě špatný, to se nedělá. Aha. Díky. Ty vole! Mlčím. Kurva, už nepípnu. Krásná práce, Gingine. Ježiš Maria, lidi, na to se musí koukat. To musí být paráda sledovat úplně. Do toho nám tady. Me too. This is fucking bullshit. Jo, ještě mi vemou healy, ty vole. Paráda. Kill him, kill him! Yeah, one hit of you! Good job. Jeden hit do píči, kdyby mu dal, kurva. One hit from you would kill him. Tak nám to právě vysvětlil, proč jsme zemřeli.
I'm coming. I make my move. Ale pět smrtí lidi, to je prostě špatný, ty vole. Tady je zatrackovaný, takže je vidět. To není dobrý. Aha. Fénix mě opravdu mrdá. Velice mě sere, abych se přiznal. Možná je víc než ten Gondar. He's waiting here for Rune. Not a whisper. Yes. 5 seconds to Rune. But watch out, Storm. Okay. Well, I'm dead. Nice. 5, mate. Ty píčo! Co to je, ty vole? He's out of mana. 50 mana on him. Guys, Storm had 50 mana. Coming. Běžím, běžím, běžím. Tě viděj, šéfe. Zemři! Ty vole, nech mě bejt, nech mě bejt, tohle by bolelo. Ne! Ten hit mi dá stejně, vole. Bych se zesral. Tak, ještě jeden nul talisman. A něco můžem pojebat, vole, konečně. Ty píče. Nevzdám to, lidi, jako podle mě to vyhrajem, ty vole, ještě. A teďka chcípnu, čím to na to. Podle mě to vyhrajem, podle mě jsme dobrý, vole. 2-7, vole, už to tam vidím úplně. Hezky pěkně, naložila tam dobře tý věži. To ne, že ne. Aha. Vítečně, krásná práce. Nemám Global Silence, to nemám. Možná bych měl pořídit. A můj, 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 dobrý. Fabulous, vole. Tak a teďka něco trošku netradičního. Tohle bude hodně silly build. Nicméně, myslím si, že se vyplatí. Díky. A bojím se. Bojím se, bojím se, bojím se. Co ten kunka? Ten má kundu, no, ten má hovno. Něco jako já. Ajajajajaj. Kde to jde? Storm, jo? Stormiši. Stormaši. OK, all here. Ward here. Ty vole, kde je ta pravá? Dobře, nice job, nice job. Dobře, good. Krásný, vole, teďka už mám silence. Ten už si nechám.
To byl moc hezký fight. A příště bude, příště tam bude global, takže o to snáže zabijeme. Tak. Hezký. Ej. Máme nějakou vision, nemáme nic, co? Máme hovno, vole. Zatrackovaný okunku máme. Tady máš, vem si nějaký healing a žer, vole. Global silence already. Zmrde! Go! Ty vole zmrdi! Chcípni Fénixy, debilní vole! Dobrý! Good job anyways. 1-4-4. Dobrý ty vole. Takhle se to kurva obrací do píči. Sorry about that. Já jsem se kurva lek. Dobrý, hele, máme skoro momko. Což znamená, že fajné. Good kurva, dobrá pička. Tenhle týpek je mrtvej, se obávám. Jo. Ten žere hlínu od spoda. Ej. He's same OP as Slark. Fuck dead heroes, exactly. Tak, každopádně to jsme si pohonili péra s tím, že nemáme rádi tady ty hrdiny. A já momentálně jdu trošku pofarmit. Five seconds and I can global. Bounty here. Nenápadný, vole. To jdeš ho, jo. Úplně nevím, jestli chceme jako něco dělat, nechceme něco dělat. Já mám damage jako kráva, jako musím říct poměrně. Teďka. Jakože ubírám. Tak. Hezky staty, děkuji. Díky. Peníze. Ale piča. Too late. Sorry guys. To bylo pozdě. Já jsem ty vole, nevím no, posral jsem to. A teďka loď úplně do píči. I když ty vole ono hitnul. Nice.
Pokémon. Bacha, kámo, bacha. Bacha, šéfe, tady je to nebezpečný. A potřebuji být u těch killů, ty vole, abych měl intelekt pěkně. Abych měl inteligenci. Du. Hezky, nice one. OK, Bond is here again. Aha, good kurva. Sice jsem zemřel, mám 7 smrtí, vole, ale mrdám na to, že jo. Díky. Stoužiju, vole. A smrti půjdu čelem pěkně a budu řvát, vole. Zřete mě, vy smrdi. Tak, jde se farmit trošku zase. I make my move. Shut it. Tak. Yes. Fajné. The enemy's bottom tower is falling. Oh, some towers. Mám takový pomalý atak speed takhle, ty vole, že bych z toho usnul. Já úplně nevím, jestli se nemám bát, ty vole. Tady v tom lese teďka. Ještě jeden hit. Good. Ale škoda, ty vole, škoda. To mohl být docela... deny, nice. Denájek, vole. Dobře to zajebali. Co se tady děje? Jaký mekáče, mrtky, hovadiny, vole. Co, jdeme smoukovat, jo? Ulti ready, we can go. Silence ty zmrdé, vole. Nasrat, to stálo za to, vole. Midář, vole, mrtvej. Nazdar. I don't know if it's sarcasm, but it's mid-kill, I guess was good. Ale ne, pička, vole, mrtvá, dobré. Zdráme nebo ne? Teďka nevím, jsem zmaten. A radši to trošku stáhnu, nehodlám tady být jediný. Ej, čuráku, vole, nechtěnej. Ty píčo. No. Rád bych zabíjel, ale ty vole, ten zasranej, já jsem si vůbec nevšiml lidi, že jsem byl treknutej. Ale jsme mrtví, ale to nevadí, 4 od nich taky, takže... Srát na to, vole. Prostě prohrávaj teamfighty. Sice zabíjej mě nebo někoho jiného, ale to je u píči, to je jedno. Ve chvíli pořád, když zabijeme prostě třeba 3 za jednoho, tak je to prostě dobrý trade. Bohužel, když se jedná o mě. Yep. Affirmative. In your body, sunshine. Třeba bych nějaký levely, tyjo, mám 11 trapnou. Kolik má náš? A oni nemají o moc víc, Spectra má nejvíc. Excellent job. Dobrá práce, vole, to si zaslouží dobrou práci. Můžu
prosím, taky k nějakýho creepa. Už mi nechybí moc, chybí mi ty vole. No necelý 3 kila, tyjo. Ne, ne, dobrý. Díky, já to nepotřebuju tu farmu. Mně chybí 2 kila, vole. Kilo možná. Tak, líp vám nepomůžu, hoši. Zabili tam někoho? Ty vole, oni tam zabíjej! Oni tam pořád zabíjej! What the fuck? Krásný. Peníze! Peníze, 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 díky. Dobré, dobré. Silver Sage, a davaj. Teďka dostali úplně neuvěřitelně a mrzí mě, že se tam nebylo, to by bylo 10 intelektů do mý kapsy. Jako prostě popravil, vole. Je. Yeah. Ty ho chtěj, ty jo. Thanks. Dobrý, mám invis. Říkáte si možná, že jako k čemu, když mají track, jo, ale všechny nás nepotrackuje, takže. Takže nasred. Navíc můžu vybíhat do akce z invisu, že? Nemusím to používat úplně jenom na ústup. Začíná být trošku jako v píči hošani, tyjo. Už je začínáme, vole. Jak se tomu říká, z lovce se stala kořist? Co, jdeme, jdeme. Dobrý, nejdeme. Okej, no. What about that storm? Yes. Ha ha ha! Ha ha ha! Motherfuckers! Tak to bylo dobrý. Dobré, dobré. Thank you. Yes. Tak. No věda, easy peasy, vole. Yes. Teď zadáme, jestli jsem nalítne zůčkem. Bordelinec. No asi nemůže, že jo? My jsme ho zničili, ty vole. Jsme ho rozbili jak cikánskou hračku, ty vole, jak se říká. Díky, to mi pomohlo. Hezky, takhle se healuje, tyjo, a chodí pro itemy. To je ono. Ward here. Ok, now they know and we don't have silence. Tak, zkusím takhle, ať to rozjebu pořádně. A solím do něj damáš. Tak, ten je dole rychle. Ideálka. Dobrý dvě čentíčka a levlíček k tomu. Paráda. Vardos? Není, vole. Yes.
Tak popušujem, že? Díky, Silvers a Jedoma. Paráda. Tak co přijde teraz, vole? Ten Phoenix, kdyby naběhnul, já jsem stihnul dát účko, tak zůstane mezi náma. Hm? Haló? Haro? Je tady někdo? Ajajajajaj, to nechceš. She's so dead, oh my god. Totálně mrtvá. Totálně v píči. Do prdele. To mi dělá radost, takovýhle killy. Teda taky úplně mrtvej. Borec. Já mám track, vole, no, tak paráda. Hit. Další varda, jo. Krásná práce, borci. Aha. Jo, ten damage tam je, vole. A ten attack speed ještě víc. Ne. Paráda. Ty vole, co mě tak ubírá? Jo, loď, ty vole, já jsem zapomněl. Jak mě, ty vole, kdo pak tady je? Storm, jo? Můžeš zmizet, vole? Ne! Kurva! Píča, vole, rododendron, kunda. Zasraná svině, ty vole. Teďka už je to malinko sere, když zemřu. Předtím to bylo takový. A teďka už jsem malinko nasranej, protože už nejsem úplně začátečník, vole, už jako ten damage tam je, vole. Co by tam mohlo přijít, Octarine Core? Ten je mi k hovnu. Spell lifesteal, je tohle spell? To je pure damage, vole. Jiný ne. No, ale Shiva by byla lepší. Protože oni mají normální damáž, takže Shiva by byla good. To jste neviděli, ty vole, vyhrávat takhle se Silencerem, který má 9 smrtí, ty vole, ve 30. minutě. No, bylo to akční, no, co mám dělat, že mě fokusujou, no. Hej. S tím nenadělám nic, smiřme se s tím. Ha. Ten lidi zmizel strašně. Vůbec podle mě netušil, ani jsem si nezapínal momko. A trošku mi ho stýlnul, no, ale tak nebudu to řešit. Každopádně to ubírá. Tenhle ten build kurva ubírá. Co dáme si pro Maga Creepy už? No, asi můžem. Ten si naložil damáže, jo. To bude tady někdo? Me too, start was really fucked up. Aha, ten zmizel. Tam někdo zmizel. Jaj. Ty píčo, kolik tady je vard? Dělaj si prdel. LOL.
docela dost ward lidi. Ještě tady zemřou, kurva. To nevadí lidi, sereme na to. To už neměl, to už tak nějak mi bylo asi úplně jedno. Dobrý, hele, tady tu hru jsme otočili. Musím říct, jsem za to rád, protože opravdu by mě hodně sralo, že někdo, kdo mi dává ze začátku takovýhle kotel, by potom vyhrál. Každopádně, krásná hra. Já doufám, že se vám to líbilo. Takovýhle hry mám nejradši, kdy prostě na začátku dostáváme a pak to prostě otočíme úplně, rozdrtíme ty vole jak úplně nic. Takže paráda. Jestli se vám hra líbila, určitě ji nasdílejte. Nastavte se odběr, pokud ještě nemáte, na tenhle kanál. A hoďte mi lajky na facebookovou stránku, abyste viděli nějaký novinky a podobné věci, když něco třeba vyjde a takhle. Jo? OK. Hele, já se na vás budu těšit příště a mějte se zatím super. Čau!